Takže čus lidi, já vás vítám u našeho dalšího videa či dalšího dílu ze hry Granny 5 Time to Wake Up. Lidi, v tomhle díle si ukážeme konečně nějaký ty game overy. Pokud jsi neviděl minulý díl, máš ho tady nahoře v kartě. A lidi, v minulém díle jsme tu hru dohráli až dokonce, dokončili jsme akt číslo 2 a pak jsme se brali na Granny 4 od A12 a lidi, dneska to máme Granny 5, Time to Wake Up, Game Overy, tady můžete vidět, že už jeden mám, ale to jsem odemkl tím, že prostě ve škole, když jsme měli pauzu, prostě jednu hodinu, tak mě to spolužáci odemkli a umylem, takže tak, ale jinak my si to ukážeme i na videu a my jdeme na to. OK lidi, takže pokud se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte na like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a lidi a my jdeme na to. Takže my si dáme obtížnost, dáme si custom chase. A lidi, dáme si obtížnost extreme třeba. No a lidi a my. Over the edge, feel like I'm floating through the air. I felt it's paid for, all is said and done. Kam, ale jak začne prostě hrát to by star iPhone. Plus k tomu jsem zjistil, a teď budeme mít ending, špatný konec. Well, it's time to part ways, Alexander. Okay. This story has dragged on. So je it's time děda to wrap it up. Who am I to control other people's lives? It doesn't matter though. Don't do it! It's time to realize that this is not a dream. At last, wait, we're in life. Oh, děda nás udělal game over. A teď se nikdy neprobudíš. Takže to je jako sen, ale jako i není. Tak jako je to divný jako. A máme druhej. Nevadí, já jsem chtěl původně tento, ale ten nám může padnout taky. Takže lidi, my jdeme na Impossible. A jdeme na tom. Let's do this. Ty endingy, ty dobrý, jsem se snažil najít, jak to, jak to, ty ostatní dva, prostě udělat, nevím, jestli je to na random, nebo ne na random, ale prostě nevím, jak to udělat. Takže jdeme za speedrun, takže let's go. Oh yeah! Den nummer 2. Lidi, bohužel spadlo mě to, takže I sorry, takže jdeme prostě odnova, takže impossible.
tak mě objímá, nebo co? Tak další ending. Jaký to bude? S troubou. OK. Takže ty nás upečíš v troubě. Takhle ti se mi chudneš na nás. Snad jí budeme chutnat. Game over. A teď se nikdy neprobudíš. Protože je to tam vždycky napsaný. No a máme další ending. A lidi, jdeme na další, takže let's do this. Hej, ale kde jsi? Kde jsi? No a teď prosím ten poslední. Jo, yes, máme to. To mě připomíná jeden song. Network. No jasně, no jasně. Okay. No jasně to píše, že to Calvin by, a to bylo. OK. OK. Tap. Ajajaj, a jsme mrtví. You died while... Můžu se kdy... Zneškodnili... Byl jsi zneškodnil, když jsi spal. To jak? Ne, já nechci... Ne, já nechci use the sound. OK lidi, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment, no a my si v dalším dílu ukážeme ty dva poslední konce, ty endingy aspoň. A nebo aspoň jak se k tomu dostat, protože jestli to bude nějak těžký, nebo aspoň reakce na to. A lidi, takže pokud se vám fakt tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my se uvidíme příště, takže čus.